Chceli svůj život prožít tímhle způsobem a půjčovat i stroj od desetiletýho cápka? Už jsem ti to říkal, splatím ti ho, až dostanu kapesný. Ne to příští, ale to přes příští. Bože, máš rech. Hele, můžu ti se na práci. Já s tím jednou jsem přijde svědčil v jeho prospěch. Co bys fakt udělal? Díky, kámo. Učebnici si nech radši na hlavě. Hej, hej, není to můj starý kámoš? Krasný, potřebuju píchnout. Pro tebe cokoliv si řekneš, ale scénáře mi nenos, je to pro tvoje dobro, jo? A soukromej tryskáčky nepočím, jo? A taky nedávám nováčkovi první šanci a odepsaný hvězdě poslední šanci. A nekupuju už dětem alkohol, k tomu se soudce vyjádřil dost jasně. Tak, mluvcovi se rád, jo, kopačák ti podepíšu někdy, když umíráš. A když neumíráš, tak mi musíš vrátit. Jako můj novej druhý asistent mě teďka odvezeš z kanceláře rovnou na plac. Ale cestou se musíš vyhnout všem, který jsem kdy oblížil. Wow, tak manželka, byla i scenarista, nakladatel, pes, co jsem odkop, spánza, druhý dítě. Do hrnku. Pink. Do hrnku. Pink. Nezačal dneska Andy pracovat? Jo, do hrnku. Tak proč stojí u nás před barákem? Pink. Jak to, že nejsi v práci? Chtěl jsem, kámo, ale on furt užuje tohle. A já na to a proč? A on prej, pojď a já na to končím. A pak ty, jak to, že nejsi v práci? A já na to, cože? Ty jsi to nevydržel ani jeden den? Ne, ale nedopadlo se to tak zlé cestou, kdo musím sehnat. Kostku ledu s mouhou. Až si šoknu do linky, tak řekneš, to nebudu pít. Já za tebe nastrčil krka, ty jsi to podělal? My nejsme nuly. Ne, vy dva jste esa velký, esa až nerostu, tak si chci vzít takový eto jako jste vy dva. Sklapni! Chodila štěně, mámou vydrž, ale ty vydrží o ně míň. Spáchneš li rysičky? Jste má svačinka! Vážně? Připravila jsem hrozdovou šťávu bez sulfátu a k tomu domácí nízkotučné cuketové dortíky. Nechtěli nakynout, tak jsem dala celou noc zůru a foukala do nich horčké bublinky. Delikátní, kolik procent tuku bylo v tom mléčném másle, kterým si vymazala pekáč? 0%. Použila jsem teflonovou pánev. Co pak nevíš, že teflonový pánve se vyrábí z teflonu? Je to tu zas. Na světě existuje jen jedna věc nebezpečnější než teplon. Plasty vyrobené z plastů. Nedovolte dítěti, aby se přiblížilo k čemukoliv, co má na sobě číslo. 7! Bože můj, oni byli ze sedmičky. Dostat tě znovu do práce teda nebylo lehký. Máš to u mě, kámo. A já slibuju, že ty práce nezačne být těžká nebo nudná. Nic takovýho. Chci, abys mi přísahala svou rozdělskou čest. Máš, promiň, že jdu pozdě. Dělal jsem přes čas, aby jsme si mohli koupit ovocný salát. Dokonce i pěnec bustu. Marč, objevil jsem v tobě něco novýho. Sebe. Ještě kapku sádla, drahá? Tomu nikdy neodolám. Věděla jsi, že tekutý vepsový sádlo není vůbec z vepsů? Ode dneška budeme nutit jí zdravě jenom děti. Nechce se mi věřit, že Andy mi to všechno jde. Mám to nejdospělejší, co mě napadlo. Salát Cezar. Promiňte, hledám halu 6. Mám tu dodávku pro pana Andyho Hamiltona. Je to tamhle. Děkuji. Červy první jakost. Natáčí se. Nevíš, kde je Andy? Musíš se pokazit show. Tak to má 27 sezon zboží.
zjištění. A nyní skočím do bazénku s čerstvou vodou. Dneska na šášu, zapomeneš tím na zlý trable. Možná i metrák, ale mám na sobě 15-kilovej make-up a taky mám u sebe kvér. A taky manuál ke svému kandiláku. Říkal jsem s čerstvou vodou, ne s černý vodou. Co se tu děje? Krásně potřeboval pohled. A taky zama dostal. Díky svému scenáristovi. Ty jsi uvěřil, že tu kážu prostě. Prostě Renzo, nenávratně. Co se s tebou stalo, kámo? Andrew, chtěla bych ti ukázat, že jsi své kárny. Budu tam za minutku. Poprvé bude u mýho orgazmu i někdo jiný. Takže s Andrewho je nakonec scenárista. To tohle, ne, nevrtačí, to budou čtyři, tak ahoj.